dobrý zvoneček, tak můžem. Ježíšek! Pšt! Už je! Vítám zpátky na svém kanále, já jsem Jane Laura a vítejte u dalšího videa. Ano, v dnešním videu vás zdravíme z chodby, protože se jdeme akorát oblíkat a jedeme vyřídit pár věcí ohledně přepisu aut, protože jedno prodávám, druhý musím přepsat a pojistit a potom jedeme za mojí hodně dobrou kamarádkou, který se narodilo miminko, viď? Jmenuje se Valinka, takže se na ní těšíme, nemohli jsme za nima do porodnice, protože Eli měla rýmu, tak pojedeme aspoň teďkon. Tady máme překvapení pro malou Valinku, doufám, že jí to udělá radost. A hlavně mamince, že jo? Je to moc hezký. Tak doufám, že se jí to bude líbit. Jo, což mi připomíná Simi, něco ti dlužím. Tak to byl asi ten nejhezčí záběr. Já si to dám do plačky, jo? A ne, ty to nemáš vynavíno. To je pánenka. Pánenka to dělá jenom jednou. A ty jdeš tomu tancovat a tak co, jedem domů, Eli? Jo. Tak řekni Ondráškovi ahoj. Ahoj. Tak, je něco kolem 7:30 a my už vyrážíme domů. Zdenda tady za mnou někde dává, když to není vidět, Elišku do auta a jedeme domů. A je 7:30, takže vůbec nevím, co v tomhle tom vlogmasu ještě budu točit, ale jedem. Tady je on velikánskej vy. Jsme v Lounech. Právě projíždíme dekorace měst a vesnic. Máte to tu v Lounech krásný. My jsme přijeli a došlo nám kafe, špagety a spoustu jiných věcí, šťáva, tak jsem ještě jela narychle do obchodu a přivezla jsem ještě tyhle ty prďácky brýle. Teda, krásná. Káš, to je parádnice. Tak a hlavně mi přišel balíček. S vánočníma svíčkama, tak se tam společně podíváme. Je, tak to je škoda, že až teď. Adventní kalendář s voskama. Já je miluju, ale snad se ho nechám na příští rok už. No má to cenu, řekněte. Je krásný. Tady jsou miminka. Když to zase bude všude. Tady je mint šok šok. Takže to bude čokoláda s mentolem. Tady. Pumpkin pie, I love it. Tady už je co většího. Prosím, ať to ta čpitkata, prosím, ať je to ta čpitkata. A je to čpitkata. A máme tady Candy Cane Lane. Miluju. Já to celý to miluju, ježiš, ta vůně. To je doko. Je, tam toho je ještě. Tady máme. Jo, z kořici. Potom tady máme tuhletu bombonieru. To je skvělý dárek pro každého. Vánoční dárková sada. Vypadá to moc hezky a v tom jsou vosky. To by mělo být všechno. Není. Co to je tohle ještě? Ježiš, to je taky něco se čtyřkama. Fuj, tam jsou prsty. Mně to byla asi ještě helvínská limitka nějaká. Tak, ale to voní božsky.
To opravdu voní krásně. Když tak vám dávám na Kobzlo koupele odkaz dolů, tak kdyby se vám něco zalíbilo, tak se mrkněte. No a já děkuju teda Kobzlo koupele za tenhle ten, za prvý skvělej bordel. A za druhý za ty krásné cvíčky, hned asi půjdu něco zapálit, no nejdřív to očuchám. Ale jako tyhle ty svíčky jsou opravdu úplně božský a krásně voní. Navíc je to sojový vosk, takže co víc si přát. Tak já jdu momentálně večeřet risotto a jdu si k tomu pustit nějaký vánoční film. Teda doufám, že něco dávali. A byla bych strašně ráda, kdybyste mi napsali dolů do komentářů váš nejoblíbenější vánoční film. Budu se těšit a doufám, že z toho budu celý prosinec čerpat nějakou inspiraci. Tak šup do toho. Já teda místo toho, abych koukala na vánoční film, tak koukám na misi. A tahle ta mis je fakt jako hardcore. Těm dětem strašně fajím a vždycky toho brečím. Tak, takhle už to celý vypadá. Já jsem našla ještě taky ty etikety na kořenky, tak jsem to tam nalapila. Někdy je toho víc, někdy se povedla celá flaška, někdy je toho míň. A tady mi zbyla celá miska pílku, takže zítra se budu dělat kokosky, protože to je už lehnej bílek s cukrem. A s kokosem samozřejmě a s citronem. Jelikož v prosinci trávím strašně moc času v pracovně, tak jsem a mám tady vlastně každý rok ten adventní kalendář. Ten bordel neřešte. Tak jsem se prostě rozhodla, že si ho tady udělám takový miniaturní a mám jenom tyhle ty boží svíčky, umělej sníh a starou svíčku z Primarku. Jinak je to všechno z Německa, z Teddyho. Z kam to do něj jezdíme, tyjo. Z Marienberku. Tak a mám adventní věnec. A jo, to, co mi běželo na pozadí, byl Fortnite. To je nádherný, že jo? Božíku, tak. Já už se s váma pro tohleto video loučím, děkuji, že jste tady s náma byli. Vzhledem k tomu, že je už zase něco kolem půl, možná 3/4 na jednu ráno, tak se s váma loučím. Pokud jste někdo postřechtáme ty hodiny, tak nefungujou. Mějte se krásně a u dalšího vlogmasu zítra. Ahoj.